Inspiraci na tento recept jsem dostala ku podivu na online supermarketu Rohlík.cz a klidně ho budu propagovat, protože jsem s ním moc spokojená. A v předcházejícím videu jsem vysvětlila, proč a co doporučuji a propaguji. Že to není žádná reklama, ale je to zkrátka věci, které se mně líbí. A tam jsem našla recept na hraškovou pomazánku. Základem té pomazánky je mražený hrášek, který si hodíme do vařící vody a vlastně 2-3 minutky, než změkne, jenom povaříme. V daném originálním receptu k té pomazánce doporučovali lučinu. Vlastně tento hrášek jenom rozmixujeme s lučinou, dochutíme solí, pepřem a můžeme mít hotovou pomazánku, která je naprosto ideální i pro malé děti, protože vlastně máme jenom hrášek s lučinou. Já jsem se rozhodla tu pomazánku ještě trochu vylepšit, protože já moc ráda recepty čtu, ale zpravidla podle nich nikdy nic neudělám přesně. Takže si to dělám vždycky po svém trochu. A místo lučiny používám tvaroh. Tvaroh tady mám zrovna třeba farma Struhy, je to biotvaroh a právě ho nakupuji na tom Rohlíku. Je úplně úžasný, mám ho moc ráda. Takže používám do té pomazánky místo lučiny raději tvaroh, ale ve směsi se šlehačkou. Krátka, zase biošlehačka, kterou jsem si ušlehala, připravila a přidávám ji tam, aby byla jemnější chuť. Ten tvaroh mě lépe chutná než ta lučina, s tou šlehačkou se to všechno zjemní. Samozřejmě je možné také použít tvaroh, hrášek a dochutit jenom některým kvalitním zastudenalisovaným olejem podle toho, který vám chutná, který potřebujete. Třeba když potřebujeme dodat zejména vegetariáni, omega-3 mastné kyseliny, nekonzumujeme ryby, tak bych zvolila olej z vlašských oříšků, lněný olej. To jsou zkrátka oleje, které určité procento předchůdců omega-3 mastných kyselin dodávají a jsou pro tyto skupiny zvlášť prospěšné. Je samozřejmě možné, když někdo bude chtít trošku pikantnější, třeba najemno ještě nakrájet cibulku, je možné všechno rozmixovat úplně do hladka, anebo nechat trošku kousky a mít hrubější pomazánku. A takováto pomazánka nebo dip je možné použít samozřejmě běžně, jak známe, na nějaký kvalitní kváskový chleba, pečivo, ale také úplně samostatně v lžičkách anebo jenom s nějakýma zeleninovýma proužkama, vlastně jako dip na namáčení, dát samostatně do skleničky a jenom k ní něco přichusovat.